Líbil by se vám elegantně sladěný, funkční dům s bezúdržbovou zahradou jen pár minut od centra Uherského Hradiště? Dnes jsem si tu pro vás jeden připravil. Zastřešená terasa a vytápěný bazén vám zajistí ty nejpříjemnější chvíle s rodinou v naprostém soukromí. Zaujala vás tahle exkluzivní nemovitost? Kontaktujte mě. Mé jméno je Jan Minařík a touhle nemovitostí vás velmi rád provedu.